budeme nářasy nakupovat a na sushi. Takže to bude takový hodně zajímavý den. A vítám vás taky zároveň u tohohle vlogu. A vitamínky Vendera má novou příchuť. Jsou mega dobrý. Původní plán byl asi takový, že jít na Chodov a jít si koupit něco na sobotní akci. Well no. Trošku mi nedošlo, že je státní svátek a všechno skoro je zavřený, takže asi tak. Takže si koupím maximálně Starbucks. A to úplně asi na sebe nevezmu. Let's get this done. Už je za mě zase kočička. Chtěla jsem říct, že mega doporučuji, je to skvělý. Sedím si, jako kdyby se šla pokecat s kámoškou. Jako reálně, bylo to fakt mega sranda. Tohle je today's final destination. Nebo ještě ne, pak se musíme dostat domů, ale teď jo. Zatím, protože půjdeme na sushi. Jsem vám nedala update, guys, ale mám nádherný řasy. A jsme na sushi. Je toho tady mega moc. Tak, pozdravuju. Ahoj lidičky, mám ananasový iced tea prostě. David má tady yuzu limonádu. Já už jsem sežrala svůj druhý talíř a půjdu pro třetí. Prasknu, ano. David tady má celou krevetu. Mega hustý, co? Není tady ani moc lidí, spíš skoro nikdo, takže máme mega moc těch. Už tam je celý bar na sladký a asi umřu, protože už nemám moc místo v žaludku. Ale těším se. A jsou tady židle na mořský vibe. To je pravda. Je to tady moc hezký. Tady máte bar s jídlem. A pokud tohle sledují nějaký fanoušci Asie, tak tam napište do komentářů, co znamenají tyhle ty ryby. Protože to má dost hluboký význam. Tohle je můj třetí talíř, už je ho tak půlka. Jsou tady nějaký dezerty a salátek. Nebo už jsem vzala snědla, tohle je zelí už jenom. Já hrozně mám ráda tohle zelí. Dneska jsem tady, abych točila videjko. Je to funny, protože moc neumím česky a já, jakoby dobrá ta taktika. Vždycky kejvíte a usmívejte se. Dělám to často. Dneska jsem byla v Chodově. To jsem vám už říkala, že jsem si chtěla jít koupit věci, ale nedošlo mi, že je svátek, jo. Ale prostě zastavila mě random barina u Beršky. Tam prostě to. A byly to nějaký voňavky, nějaká značka, jo. A zastavila mě, jestli mě může na chvilku zastavit, že dělají průzkum, jak se líbí voňavky nebo co. Takže se prostě mi nastříkala voňavky jakoby na ruku, jednu sem, druhou sem, nechá mě to ovonět, jako co si o tom myslím, pak dva pánský, co si o tom myslím a pak byla jakože to, že jestli si myslím, že je to drahý jakoby na prostě na ten parfém, že to jsou nějaký pařížský parfémy, tam 25% něčeho a blablabla a jeden parfém stojí přes 2000. Tak jsem byla jako, ne, pohoda, prostě jo, ale takže jsem prostě řekla, že jako jo, že mi to přijde jako adekvátní cena a ono takový úplně to. A za ty tři, nebo takhle, první jsem ptala, jestli je u mě doma někdo, kdo by třeba chtěl taky a já jsem byla jako, nevím, a no, já jsem pak řekla tebe, no, a mámu. Ale to je jedno prostě. A řekla jsem teda, že nějaký lidi a ona prostě vzala 3 parfémy a že dneska je obrovská akce a dostanu tyhle ty 3 parfémy za cenu jednoho. Takže když zaplatím 2500, dostanu 3 parfémy. A
že jsem jako, já nechci jako utrácet peníze, jak se z tohohle mám jako vymluvit. Takže jsem jí řekla, že nemám peníze na kartě. Jakože, že nemám dost peníze na účtě prostě. A ona, že to chápe, že chápe prostě studentský život a tak. A tak řekla, že to má ještě poslední kuponek a že když jsem to já, tak teda udělá jako to, tak mi ho dá a dá mi 2 parfémy za cenu asi 1100, tím pádem jeden parfém bude stát pár stovek, že jo? A já jsem už neviděla na jiného se mám nemluvit, takže jsem prostě, už jsem se nevymluvila, už jsem řekla, že prostě, že asi ne, že asi dneska to pásnu, tak jsem mi to neřekla, ale jakoby tak. A pak jsem zdržela, doufala jsem, že už ji nikdy nepotkám. Jo, jsou hezký, já jsem mi vonily v oboje, i ty pánský mi vonily v oboje, ale nechci si kupovat voňavky. Já prostě si... Jo, protože chci tu motýlí, že jo. Od Caroliny Herrery, což je actually dobrá značka, že jo. Jakože to je mega dobrá, já jsem kluk a mega se mi líbí. Tak jo, a pak jsem tady já. Když jsem dneska přicházel na přechodě, tak mě zastavil nějaký týpek, měl prostě roztrhaný všechno oblečení a měl kufr a takovou tašku černou, která se dává do popelnic a byla něčím plná, nevím. A ptal se mě, jestli jsou tady někde ubytovny. A já, co to meleš, nebo jako by to se mu nedek, že jo, ale něco v tom smyslu. A on, tak jo. A tak jsem si ho prohlídnul od dola až nahoru a řekl jsem, vy cestujete? A on, jo. A já, a odkud cestujete? A on, no z Bratislavy. A já, cože? A on, no, jsem teď přišel, jsem tady ještě nebyl. A já, teď jsem přišel pěšky. A on, no já už jdu nějakou dobu. On jsem přišel pěšky z Bratislavy. Já nemůžu. Tak to bylo mega dobrý. Aničko, pověř nám, jak to hodnotíš? Hodnotím to 8 z 10, protože tady mají i věci, které nejím. Dala bych sem třeba brambory, nebo rejži normální, ale vlastně tady jsou jenom hranolky. To nestačí? To je prostě hranolky, to jsou hranolky, ale jako ve tvaru prostě bramburek. Mně hrozně smrdí to čerstvý syrový mořský plody a tady jako toho je hodně a jako bolí mě hlava a ještě ten smrad do toho je takový to, no. Jinak za mě je to tady mega dobrý. Já jako miluju maso, miluju ryby a obecně prostě mořský jídlo. Jediná věc, která mi tady trošku chybí, tak je víc syrovýho masa, který můžete jíst. Protože já nevím, jestli jste si to všimli, ale tady jako je hodně toho syrovýho masa, ale vy si ho musíte dát na talíř a musíte si ho odnést ke kuchařům ogrilovat. Já jsem se tady ptal právě servírek, jestli si ho jako můžu vzít na talíř a sníst. A oni, že ne, že to musí být ugrilovaný. Tohle je můj poslední talíř, lidi. Protože jestli půjdu znova, tak už takhle vypadám, jako že tam mám trojčata. Ukažte strany. Koukejte. Takový trojčata. Tlačí mi na plíce. Tady ještě máte moje poslední video, kde jim. Get ready for it. Přesně nesnáším, když mám takhle tam moc sovky. Do toho, kdyby se na tohle koukal nějaký majitel firmy, tak ať mi napíše na Instagram Davidsonová paluba a já mu získám víc klientů a vyděláme společně víc peněz. Jsem hrozně nadspaná, si pobliju. Ale that's fine. Najedla jsem se brutálně moc. Jdem sem. Sedíme. Jdeme domů. Máme pro sebe celý balkon. Nikdy tu není. A my jdeme domů. Noční Poděbrady, guys. Prej na kolonádu nemáme chodit v noci, že nás tam někdo pravděpodobně No, we'll see. Lidičky, pijte Poděbradku, jsou v tom minerály. Je to nechutný, ale nevadí.